dětem bych řekl, už se jen jednou vyspinkáte a pak. Dospělým ovšem musím říci, již zítra a pozítří jsou eurovolby. Probuďte se. Já tedy volně navážu na to, co jste už slyšeli. No a protože se volby přiblížily, nemohl jsem ostatně jako většina lidí minout střed Nerudové s Turkem. Když to na mě vyskočilo asi po páté, tak jsem si to americké CNN Prima News pustil, takže jsem jej viděl ze záznamu, ačkoliv jsem tušil, co se bude dít, bylo výživnější než kdy předtím. Musím konstatovat, že kandidátuši připravili výrazně lépe než prezidentuši. Podpásovky všeho druhu, včetně komolení názvu strany Traktoristi Motoristi. I kvůli tomu komolení jména strany, ji neváhám nazývat kandidátuší. A je mi tím pádem dovoleno používat i různá další pojmenování této údajné dámy, která jsou výrazně pravdivější než ono traktoristi-motoristi, už jen proto, že poměrně přesně vystihují její charisma a obsah kalvy. Čekal jsem, kdy Turek vytáhne na světlo boží její ochotu kandidovat kamkoliv aby si užila ty své vteřiny slávy, kdy vytáhne její zjevnou nekompetentnost a malou míru odbornosti, o které si už neštěbetají jen vrapci na střeše, ale prosakuje, co prosakuje, teče proudem i z okruhu akademického prostředí na univerzitě, a k tomu, že přidá prodej titulů, placení manžela z univerzitních prostředků a tak dále a tak dále. Čekal jsem něco dozimetrického, když už se hlavní stánkařský dozimetr vyjádřil, že paní Nerudová je zkušená. A ono nic. Neudělal to, nevím proč. Ovšem myslíli si, že svým v podstatě gentlemanským vystupováním vůči ženě, vůči dámě pozbírá nějaké body, pak si nemyslím, že příliš uspěje, protože si diváci nepochybně uvědomili, že proti němu neseděla dáma, ale marketingový produkt prezidentuše Blbuše, transformovaný do kandidátuše čehokoliv, z čeho může být prospěch. Tedy momentálně do Eurosajuzového parlamentu. Pro mě ovšem ta debata, no debata, byla zajímavá. Hned vysvětlím proč. Svým despektem k té kandidátuši se nijak netajím, ale že bych kvůli tomu volil motoristy spolu s přísahou, to tedy ne už jen proto, že ten, kdo se spojí se šlachtou, se v mých očích nejeví jako příliš důvěryhodný. Avšak navzdory tomu se stejně musím toho Turka zastat, byť, jak jsem předeslal, šlachtovo partě nevěřím ani nos mezi očima. Po pár minutách té exhibice Wolfové bylo jasné, že Turek byl již předem odsouzen. A byl asi jediným ve studiu, respektive celé té prýmy, kdo to zatím nevěděl. On totiž, myslí, si najíva jeden, že přišel na demokratický diskuzní souboj věcných argumentů, který díky pronikavé inteligenci protistrany nemůže prohrát, se neskutečně mýlil. Americká televize CNN Prima a americká Nerudová přišli na předem dohodnutý inkviziční emociální soud, kde jediným verdiktem je pouze upálení obviněného, čímž byl v tomto případě Turek. Takhle nějak pracoval i Boblik z Edelstatu. Ten smrad, který televize tekl, byl nesnesitelný. Stará pravda praví, k žumpě nečichat, jít nasávat čistý vzduch do čistého prostředí, což může být třeba příroda. Ale pozor, i tam můžete třeba narazit na vytrvalou, Obvykle popínavou bylinu až 1,5 metru vysokou se silně rozvětvenou lodihou, která kvete od června do září, takže touto dobou. Abych nezapomněl, tahle bylina se jmenuje nadmutice bobůlnatá, která je navíc také chráněna. Nepřipomíná vám to něco? Ale to se mírně odbočil, tak pojďme dál. Nechápu, proč na tohle toho turka jeho marketéři nepřipravili. To přeci museli čekat, už jen proto, že o téhle prodavačce titulu je všeobecně známo, že je na tom asi tak stejně, jako ta pověstná holubička doktora Strossmayera z Dítlovy nemocnice na kraji města. Ovšem, když už tam šel, tak se měl dobře připravit, respektive měli ho dobře připravit, což se evidentně nestalo. Nevím, jestli proto, že je mačo a nedá si říct, zvláště když se do politických vod dostal teprve nedávno, a nebo to možná pramení z toho, že nemůžu si pomoci, je také marketingový produkt, vzniklý pár týdnů před volbami, už jen proto, aby potlačil a překryl, dáli se to tak říci, jméno profláklého, nepřijatelného a emeritního policajta šlachty. Zvláštní, policajt v pozadí a všude vepředu Turek i jinů závodník. Když už jsem u té přípravy, říká se, že ta americká CNN Primanevs je z těch našich stanic ve spravodajství nejlepší. Jenže ono je to trochu jinak, ona je nejvyčuranější a proto velice nebezpečná. Stačí se zamyslet nad tím, jak to dělá a co dělá. Dlouho se tváří jako rozumná, ale ve správné a rozhodující chvíli v uvozovkách správně zafunguje. Ostatně stejně tak, jako v mnohých tištěných médiích. Sledujte ten postup. V televizi vidíte nebo čtete například článek nebo zprávy o tom, že se Ukrajincům hroutí fronta. Říkáte si, lidi se hnuli, konečně budou objektivní a ejhle, následuje tucet pro ty mladší, co absolvovali inkluzivní školu, tucet je 12. Takže následuje tucet článků o tom, jak nějaký dědek našel doma v Senkrovně mušketu, kterou tam ztratil nějaký napolónů voják a tou sestřel Putinový kinžál a Rus sáci, kam šlápnou, tam prohrávají, takže ze zoufalství nejen kradou pračky, ale navíc je i znásilňujou. No a když už tyhle blbosti ctěné PT diváky, posluchače a čtenáře přestanou bavit, protože jsou to evidentní hovadiny a zájem o to jejich médium klesá, tak se objeví opět jeden článek, který vychází z reality. A tak to jde pořád dokola. Pepové Gables a Urválek by se z Wolfové štěstím tetelili. Je víc než pravděpodobnější, že by jeden i druhý věnoval čestnou stupenku do první řady na nejbližší popravu, která se bude konat na vězeňském dvoře v přímém přenosu té její televizní chlebodárkyně. Určitě přijďte. Určitě to budou pěkné volby. A nezapomeňte vzít sebou děti a příbuzné. Opominout byste neměli ani sousedy. Pamatujte, že ti prorežimní ukázněně přijdou všichni, i když pozor, nemusí to tak být, protože tyhle volby jejich milce v pětikolce zdánlivě přímo neohrožují. Jenže, dáli Bůh, tak tyhle volby by mohly být takový restart mířící k normálu a proto všichni dezoláti zdvihněte svá těla a v pátek utíkejte, ale můžete se k těm volbám ploužit i oholy, protože dokud vůbec ještě nějaké volby jsou, tak znamenají smrtelné nebezpečí jak pro tuhle kvazidemokracii, tak potažmo pro celou tuto skvělou vládu. Vzpomeňte toho, že už generál Ed Generál, generalisimus Koudelka, nejednou před dezoláty varoval. A klidně si mě kritizujte. Postscriptum. Nikomu nebudu radit, koho má volit, jsem toho dalek, ale na rozdíl od mnohých, kteří se nevím proč ostýchají projevit svůj názor, já říkám. Musel bych si dát pár facek, kdybych dal hlas komu z té pěti kolky. Vlastně šestikolky. kolky. Vždyť to ano se vyprofilovalo do rezervy té pěti demolice. A i kdyby mi tam byl kdokoliv z ní sympatický, stejně bych ho nevolil, protože vím, že se zase spojí do této destrukční tlupy. Mnohými dalšími zoufalci snad nemá cenu se zaobírat. A je úplně jedno, jde-li o zhrzeného Hinka Blaška, zloděje značky Paroubka nebo hrobaře nejstarší politické strany u nás Šmardu. O motoristech a přísazej jsem už mluvil. A šílence či recesisty typu Ano, lepší EU s mimozemšťany, za zvířat nebo cibulka se svými kgb to opravdu nemusím. Je nad slunce jasné, že všichni, kteří se nedostanou přes 5 vlastně dávají hlas té prohnilé současnosti, protože díky nim to dopadne stejně jako v posledních parlamentních volbách. Smutné je, že díky své chamtivosti valná většina stejně pase a modlí se jen za to, aby překročili 1 a tím pádem dostali za každý hlas 30 kaček což v součtu může být slušná sumička ke zvýšení životní úrovně. Taková Jana Wolfová s tou ukradenou značkou ČSSD, či tlupa, která v minulých volbách tvrdila, že ano, že vytrolí Evropu, by mohla vyprávět. Já toho radši nechám. Já mám zcela jasnou volbu. Budu volit kandidátní listinu číslo 3 SPD a Trikoloru, přičemž na ní použijí dva preferenční kroužky. Jeden pro číslo dva doktora Ivana Davida a druhý pro číslo tři Zuzanu Majerovou. Tím tenhle dnešní monolog končím. A na závěr, protože mám k dobru ještě pár vteřin, tak tu mám jedno polské přísloví. Mladí hlupáci, prejíjací kabrňáci, ale staří hlupáci, no prostě blbci. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí Ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou!